Jak daleko postoupily přípravy rekonstrukce letního koupaliště? Na koupališti je potřeba vybourat bazény a položit zcela nové rozvody vody. Pokud výběrové řízení proběhne úspěšně, mohly by stavební práce začít v polovině srpna. Snahou bude zrekonstruované koupaliště v příští sezóně zprovoznit veřejnosti. Letos nám ještě počasí nedopřálo příliš tropických dnů, takže koupaliště nám zatím nechybí. Kdo si rádi zaplavou, jistě ocení i o prázdninách otevřený plavecký bazén.